Takže čus si Buzík tady po game a dneska si dáme Ranked Ballistic mod. Já to dál budu kecávat, dejte like, odběr, zvoneček a jdeme na hru. Zase musíme čekat na nějakýho hráče. 5 minutes later. Koupíme si tohle, koupíme si ten granát. Ježiš, já nejsem zvyklý, že se to klouzuje Fkem. A jdeme na to. A to... Nice. Ojoj, ne, to přebíjej. Pojďme tuhle. Doufám, že to je ona. No to si nemyslím, že je ona, ale dobře. Nevadí. Pohoda je hoda. Teď jdeme na to. Takže oni tam budou znova, takže já si připravím granát. Yes. Tahle je ta pomalá. Já jsem chtěl tu rychlou. Dobrý, teď už bych mohl přežít ten nohu. Takže Nemesis, healy a dáme flashbang. Pohodka. Yes, to je přesně, to úplně kope. A ten vrep? Jo, je reaktivní. Jsem si ho toho nevšiml nikdy. A v tomhle first person modu je lepší. Bye bye. OK, je to na druhý straně. Výborně. Ještě žijou 3. A já si dal flashbang, já jsem lava. Au. Dole. Ne. Ne, tak málo chybělo, jaj. Tady je neomezený sprint, koukám. Dole. Ne, já nemám přebyto. Dole. Nice. Já plantuju to na druhé straně. OK. Tak kde to dávají? No. Nice. Hezky. Au. Hezky. Jo, prohazujeme strany, OK. Kdybych šel sem možná. Kde jsou?
Tak ne, počkáme. Ta pistolka je strašně slabá. OK, super. Pohoda je hoda. Je nemesisko, tohle si koupíme, flashbang, healy. Všechno možný koupíme. Já nechci mít plentu. Pak to bude špatný a pak umřu a pak to bude na mě, to nechci. Takže mám nejvíc killů, jestli to jsou killy. Já jsem Aligátor. Hezky. Dobře, ok. Ne, on umřel. Jak se to pokládá? Je někde, jak se to pokládá? Jo, tady, takhle. Pip, pap, no dobrý, položeno. Yes. Já jsem říkal, že s touhle zbraní to umím. Pohoda je hoda. Pohoda je hoda, drinčíček. Hezky. Tak já jdu plný bombičky. Jsme vyhráli. Woo! Hezky. Tady kolik mám? %, ok, silver 2. Ok lidi, vyhráli jsme, za což jsem moc rád. A doufám, že jste si tohle video užili. A u dalšího videa zatím čus!